Takže zdar Zoši, já vás vítám u nového videa, je tady po dlouhé době video na YouTube, konečně jsem se k tomu dokopal, konečně mám čas na to spravit video, video, na které jste se všichni těšili, je tady video o V4. Pro ty z vás, kteří neví, co je V4 za turnaj, byl to turnaj, který se konal v Maďarsku, do kterého jsem se kvalifikoval přes dvě kvalifikace, přes jednu jak kdyby standardní kvalifikaci, které se zúčastnilo přes 50-60 hráčů v České republice, a potom jsem musel projít přes národní finále, kdy nás bylo 8 a top 4 postupovala do Budapeště na V4 festival. Tohle video bude hlavně o povídání, abych se podělil s váma o zážitky z V4, celkově z toho výletu. Takže dneska tady nepředpokládejte žádný gameplay, jenom na konci videa ukážu můj Road to Glory účet, jak na to momentálně jsem, ale teď už skočíme přímo na to, co se dělo na V4. Hned po příletu ve středu večer jsme si šli trošičku projít město na večeřece a šli jsme hned spát, z toho důvodu, že ráno jsme měli většinu času, nebo kolem oběda jsme měli media day, kde jsme fotili různé fotky a intra pro představení na V4, co tam hráli přímo na té stage. Já vám teďka pustím moje intro. Okina, máš mít Emerickson. My name is Jan Emerickson Kopička. I'm 21 years old. I'm from Brno and from Czech Republic. My favorite player is Pierre-Emerick Aubameyang. I qualified from third place in Czech. I play in FIFA since 2002. Máš lehet jönni a színpadra? Emerickson, a helyi rajongótábor úgy nézem, hogy meg is érkezett. Kis megtisztítás, kicsi smink, nagyszerű. Most pedig szintén Csehország. Po Media Day jsme se přesunuli do hlavní, jak kdyby můžu říct, haly, nebo přesně do toho místa, kde se konal ten V4 festival. Nebyla tam jenom FIFA, bylo tam CSko, bylo tam Clash Royale a bylo tam League of Legends. Takže velká akce. Takhle teda vidíte, máte screen na obrazovce, jak vypadala FIFA stage. Já jsem na žádné takovéhle stage podobné nikdy nehrál, takže už jenom ten feeling, jak jsem tam vyšel, tak prostě úplně wow, že už chci, aby byl zítřek, už jsem chtěl hrát. Organizátoři té akce nás seznámili s pravidlama, co je dovoleno, jakým stylem se hrajou skupiny, jakým stylem se hraje playoff. Já vám teďka střihnu semka video, jak vypadala celá ta stage na videu. Teď už se teda dostaneme k samotnému systému turnaje. Hrálo se každý s každým ve skupině dva zápasy, bylo tam teda 16 hráčů, 8 na PSko, 8 na Xbox. Moje skupina vypadala takhle: Riptorek, Lucky a Zix. Předesílám, že pro mě to už byl úspěch jenom se dostat na tenhle turnaj. Všechno navíc, jakýkoliv postup na přednější příčky bylo pro mě něco jako finále. Takhle dopadla moje skupina. Jak vidíte na obrazovce, takhle dopadlo playoff. Skončil jsem na třetím místě na své konzoli, na PlayStationu. Celkově na celém eventu jsem skončil na 5. až 6. místě, zároveň s jedním hráčem z Xboxu, který byl El Polaco, který je taky profesionální hráč. Takže pro mě, chlapci, absolutně neuvěřitelný úspěch. Můj největší úspěch celé FIFA kariéře. Skvělá možnost zahrát si s profesionálníma hráčema, vynikající zkušenost a taky trochu motivace do budoucna, zúčastňovat se těchto turnajů nebo pokusit se kvalifikovat prvně. Ještě teda podotknu, s Milošem jsem se potkal dvakrát v playoff, jednou teda když jsme šli ze skupiny, kde on skončil v prvním místě, na prvním místě v té druhé skupině, já ve své skupině na druhém, takže hrál první s druhým, druhý s prvním. Tam jsem bohužel s ním prohrál, takže jsem šel do loser bracketu, kde jsem hrál s Gogetinem, Gogetina jsem porazil a šel jsem opět hrát s Milošem. Mám na streamu, tuším, byly pouze moje dva zápasy až v playoff, první den v pátek nebyly bohužel žádný zápas můj streamovaný až teda v playoff.
byly streamovány moje zápasy, jeden teda s Milošem a jeden s Gogetinem, dávám tam hoši odkazy na ty zápasy. Pro ty z vás, kteří to nesledovali, tak si můžete mrknout s Milošem, to je myslím na YouTube, na oficiálním kanálu V4. A zápas s Gogetinem je na Twitchi a hodím vám tam přesný čas, od kterého si to můžete. Teď si trošku rozebereme tým, se kterým jsem turnaje odehrál, jak jsem hrál, jakým stylem jsem hrál, co se mě na mé hře líbilo, co se mě naopak nelíbilo, v čem jsem zaostával. Tým, nebo dostali jsme od EA Sports účty, takzvané EA účty, jestli se ptáte, co to je EA účet, tak je to normální účet, kde je zpřístupněno, kde jsou přístupněny všechny karty v Ultimate Teamu, takže můžete využít absolutně všechny karty, které jsou v databázi FIFA 18 Ultimate Team. Já jsem složil tenhle tým ve formaci 4-2-3-1, ve 4-3-2-1 je to jenom kvůli souhře. Hrál jsem De Gea, Inform Valenciu, Ria, Maldiniho, Marcela, De Bruyne, Hulit, Viera, Ronaldinho, Totti, Ronaldo a brazilské R9 Ronaldo. První věc, na kterou se určitě pozastavíte, že proč tam nemám Ramose. Já už jsem to několikrát říkal v každém Road to Glory videu, nebo v každém Road to Glory, skoro na každém streamu před V4, že prostě Ramose nevím, jestli tam dám, spíš ne, že budu věřit Riovi, který je pro mě nejlepší stoper ve hře, a Maldinimu věřím kvůli workrateům a taky statům. Samozřejmě Team of the Year Ramos má neuvěřitelný staty, zahrál by klidně i Kamko podle mě, nebo CDMko 100%, ale Maldini prostě vypadá víc do defenzivy, nebo prostě víc mu věřím, měl jsem feeling u Maldiniho, že prostě mu víc věřím, proto jsem se rozhodl pro Maldiniho a s Riem fungovali naprosto perfektně, díky ním jsem odváděl absolutně neuvěřitelnou defenzivní práci a jsem si pak zpětně pouštěl ty moje zápasy na streamu a můžu říct, že jsem na ně koukal trošku jako s otevřenou pusou, že jsem takhle bránil. Samozřejmě, jestli se ptáte, jak moc velký rozdíl je v týmech, jestli je fakt opravdu takový rozdíl mít tenhle tým, nebo mít normálně průměrný tým, jako třeba Ronaldo a kolem něho zlatý hráče, nebo tým za mega, Ronaldo a kolem něho tým za mega, tak je to absolutně neuvěřitelný rozdíl. Tenhle tým fakt opravdu naprosto skvělej, perfektně to funguje prostě a můžete si dovolit takové věci jako s normálníma hráčem a s normálníma rare kartama prostě nedokážete. Zvolil jsem KDBho jsem měl totiž, vy jste viděli Road to Glory video nebo rozbor Team of the Year De Bruyne, kde jsem říkal, že to je nejlepší kamko ve hře, potvrdilo se to, stále je to podle mě nejlepší kamko ve hře, De Bruyne je absolutně famózní, miluju tuhle kartu a věřil jsem mu na V4 ve formaci 4-2-3-1 pod ním Viera s Hulitem, sen, absolutní sen. Na lineách Ronaldinho, brazilské Ronaldo a na hrotu Ronaldo. U toho Ronaldinha jsem si nebyl jistý, furt do poslední chvíle měl jsem asi 4 varianty na to místo, což byl Ronaldinho, což byl Prime Henry, Team of the Year Messi a ten čtvrtý byl Neymar, 95-kovej Neymar. Rozhodl jsem se teda pro Ronaldinha a musím říct, že fajn. Neřekl bych, že to byl MVP, téhle sestavy, MVP sestavy byl 100% Team of the Year Ronaldo a řekl bych i KDB, nebo prakticky všichni fungovali naprosto skvěle, ale kdybych měl vyzvednout jedno nebo dva, tak KDB s Ronaldem. Jinak na lavice jsem dával hodně prostor Baleovi, kterýho jsem asi nejvíckrát střídal, například Team of the Year Messi nebo Team of the Year Ramos se vůbec do hry nedostali, pak jsem tam měl ještě Team of the Year Kanteho v záloze, ten červený Neymar, Mataus, Prime Henry a Ramos. Čistě prosím, kdyby můj stoper dostal červenou kartu. Samozřejmě velký shoutout patří mýmu Tréňovi, Richimu. Tréňo, ještě jednou díky moc takhle prostřednictvím videa, že jsi mě takhle vedl, že jsi mě spackoval, když jsem hrál špatně, že jsi mě ukázal směr, takže Tréňo, malej shoutout pro tebe, díky moc, kámo. No a nemůžu zapomenout i na naši skvělou partu, s kterýma jsem tam byl, jak už zmiňovaný Tréňa, Richie, Lucky, Rick, Dida, Movie Maker, Štefy a ostatní kluci z Xboxu, ještě taky díky moc za podporu a užijte si teďka klip, který vzniknul na Twitchi s přímýma přenosu.
Češi měli nejlepší fanoušky. Takže to je asi z tohohle videa všechno. Pověděl jsem vám všechny moje zážitky z V4. Nezapomeňte se mrknout do popisku. Máte tam odkazy na ty dva zápasy. Samozřejmě se nezapomeňte mrknout i na www.sportfotbal.cz. Máte tam furt 10% slevu, když zadáte kód ME při platbě. Nezapomeňte sledovat všechny moje sociální sítě, Twitter, Instagram, Facebooková fanpage hlavně, abyste věděli, abyste byli v obraze. Já vám děkuju hoši za sledování videa, děkuji vám za podporu, ať už v komentech, na Instagramu, do direktu, na streamu. Jste úžasní, díky moc, mějte se krásně a u dalšího Road to Glory videa se těším, mějte se, čus.